Hezké dobré ráno, pojďme na rozuzlení toho kouzla s kovou 50 korunou a rukama, jo? Já jsem vám ukazoval, vezmete kovou 50 korunu, dáte si sem a takhle děláte. Druhou ruku si dáte takhle za píl a jedete, jo? Teďka musí vám spadnout, to je podmínka, musí vám ta 50 koruna spadnout na zem, takže jakou by uděláte, že vám spadla, omylem. A teď se koukejte, co udělám, jo? Ruka, vezmu si ji, dám si ji do týdle. To nikdo neuvidí v té rychlosti, jo? A tady už nic nemám. A dávám si ji sem takhle dozadu. Na krk, jo? Se přilepí a jdu dál. A nic nemám. A rozuzlení, taková 50 koruna je tady vzadu. Dobrý rozuzlení, tak doufám, že jsem vás pobavil, doufám, že v práci to někoho naučíte a doufám, že taky pošlete SMSku za 50 korun našemu Pavlovi na ten vozík. Díky všem, více info na našem webu kizdelta.cz.